na valče je to vidět dobře. V tu chvíli, kdy já přenesu váhu víc dozadu, tak se povolí všechny svalíky a všechny mechanismy, které stabilizují to koleno. Jo? Všechny tyhle svaly, a valča maká, tak je má docela nabitý, ale v této pozici se povolej a přestanou fungovat. Přestane ta češka, tam začne takhle jezdit, prostě to tam je to úplně povolen. V tu chvíli, kdy malinko, a ty to nedělej, hočky, v tu chvíli, kdy jenom malinko přinesu tu váhu dopředu, teď, je to vidět? Jo, tak to hned naskočí. Všechny ty svaly a ty struktury, které stabilizují to koleno, začnou fungovat a drží sami. Od toho tam jsou.